Takže nazdar lidi, je tu Crytex a dneska bych vám chtěl ukázat, jak pracovat s templatama neboli taky předlohy na intro, což jako vy stáhnete projekt, jenom to upravíte si texty a máte hotový intro během 10 sekund. V poslední době se to na YouTube opravdu hodně používá, ale nějak to lidi před sebou tají, takže já vám ukážu to tajemství těch templatů. Takže jako první si půjdeme na stránku youtube.com. Zadáme si sem třeba Sony Vegas intro template, pokud to chcete do Sony Vegas. A najdeme si tady něco, co se nám líbí. Mně se třeba líbí tohle, takže já se na to kliknu. Dám popisek. Tady to máte. Tady píše, jako, že byste měli, když použijete tady to do intra, že do popisku máte napsat jeho channel, což není snad nic že závažného, prostě tam dáte odkaz na jeho channel. No. Dáte si download, save, tady se otevřela nějaká debilní stránka, jaký ty big farmy vůbec nesnáším, ale to je jedno. Takže tady počkáme, než se nám to stáhne a já pustím video, až se to stáhne, takže já jsem zpět, jak můžete vidět, už se mi to tady stáhlo, můžete vidět ty soubory, takže jako první si to tady extrahujeme, takže extrahovat zde. Tady to máte, tady tu složku si otevřeme a tady si dáme třeba, vyberete si jakoby z těch templateů, ale vždycky většinou to bývá jenom jeden template a musí to být prostě takto vec file, takže to si otevřeme. Můžete vidět, spouštět jsem to přes Sony Vegas, já mám 12, ale můžete mít klidně 11, 10, možná i 9, nevím. Tak, teď se nám vytváří to okno Vegasový, když počkáme, tak máme to tady, ignore, a jak můžete vidět, takže zatím tady není zvuk, ten si pak můžete přidat pomocí tady toho, tady to je zvuk, takže ten si k tomu třeba přihodíte. Hop. Ne, to byla chyba, to je mp4 file. No ten zvuk si potom nějak třeba dáte vlastní, nebo tak něco. Nebo mě to možná jenom nejde, protože mám tu 12, takže jako to neřešte. Takže tady máme třeba tu planetu a máme, vy jak můžete vidět, tak tady třeba napsáno nějaký Xanon Zero a my určitě nechceme, aby tam bylo napsáno Xanon Zero Presence. My tam chceme mít vlastní jméno. Takže začneme tím, že si tady najdeme takzvaný media generátor. Tady jak můžete vidět, teď jsem blbě klikl, sorry za to lidi. Tady jak to máme, tak si tím druhým klikneme a dáme si Edit Generated Media. Tady si dáme svůj nick, takže já jsem tam třeba tak můj nick na YouTube, moc dlouhý, takže já si dám menší tom, samozřejmě si můžete i změnit písmo, cokoliv chcete. Teď jsem to docela přehnal, dám si tam tak 36, tak. Můžete vidět, už tady máme The Crytex 01. Tady si můžete dát třeba místo toho Zero Presence a na to poslední si můžete dát místo toho Presence, který je tam jako poslední, se můžete třeba dát Next Video. Dáme si menší velikost a teďka se můžeme pustit, takže tak třeba takhle. The Crytex 01 Presence Next Video. Takže takhle si můžete vytvořit vlastně jednoduchý intro a máte vlastně intro úplně jednoduše za pár vteřin, co je tady to? To je něco černého, to nechci, fuj. Takže prostě máte takhle intro za pár vteřin. Myslím, že jsme to dělali možná minutu, ale prostě máme intro, což je úplně hustý. Teďka si k tomu můžete najít písničku, tady to bohužel tam nějak editovali, ale jako myslím, že pro vás nebude problém si najít nějakou písničku, když vlastně toho jsou kila. Takže já se s váma loučím, doufám, že vám tady ten tutoriál, jak použít template, pomohl, můžete vlastně používat jakýkoliv templatey a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, takže já se s váma loučím a zdarec.